V roce 2020 se svět změnil. Naše planeta byla sevřena globálním oteplováním. Pane Kavanahu, určitě nechcete mít na svědomí světovou ekologickou katastrofu. Profesor Archer nám předložil nulové důkazy, které by spojovaly náš vrtný program s jakýmkoliv účinkem na ledovec. Byl jsem na mořském ledě, viděl jsem to na vlastní oči. Simone, musíte konat, musíte pozastavit vrty a zahájit vyšetřování. Nyní jsme v hluboké energetické krizi a odpověď leží v Arktidě. Celý život mě taháš z místa na místo. A teď, zrovna když mám šanci žít si po svém, musíme odjet do Anglie za dědou. Vím, že byl ten výbuch mnohem horší, než jste mi řekl. Sáro, jsme takhle blízko k tomu nalezišti, tak strašně blízko. Nezbývá mi, než obnovit vrtnou licenci společnosti. Do úterka, ať si v Londýně. Na Meliiny narozeniny. Steve, ne? Jackie. Byli to IPN, přistěhovalická státní policie, jsou opravdu velmi přísní na to, koho vpustí. Myslím, že vrty otevřely hydrotermální ventil a vyvalila se vařící voda. Ledové moře nakonec roztaje. Pokud přijdeme o mořský led, nic neudrží grónský ledovec a přijdeme i o golfský proud. Tvoje předpověď by se mohla vyplnit. Severní hemisféra může zamrznout. Vyprávěj mi o té nemocnici. Bouře ve sklenici vody. Párkrát se mi zatočila hlava. Jdeš nám pomoct? Nebo budeš jenom koukat? To se ptáš vážně? Tak tu máme nekonečné zářivé léto. Ano, ale za jakou cenu? Odpověď na energetické problémy máme přímo pod nohama. Potřebujeme jen čas, abychom ji našli. My nemáme čas! Počkejte, nemůžete sem jen tak vrazit! Potřebuju od vás doklady. Všechno padělky. Utíká! Zdá se, že máme dalšího. Půjde s ostatními. Všichni musí odsud okamžitě zmizet! Utíkejte! Padáme pryč! Ještě nikdy jsme nepřišli o plošinu. Urychlená evakuace! Utíkejte! Výborně, naskočila! Počkejte! Pojďte, jedeme! Záro, musíš ještě přidat! Rychlej, už to nejde! Slyší mě někdo? Tady je Tom Archer. Vrtá souprava Hello 1 je zničená. Grónský ledovec je další na řadě. Slyší mě někdo? Televize Nova uvádí. Ledová apokalypsa, druhá část. Zástupci meteorologického ústavu. Pane ministře. Pojďte dál. Musíte se na něco podívat, pane ministře. Tyto satelitní snímky Arktidy byly pořízeny před hodinou. Modrá je oceán, bílá ledovcové masivy. Omyl, to je pevný led, tam žádný oceán není. Teď už ano. Zrychlíme 30 minut záznamu ze satelitu. Satelit ukazuje nad Arktidou prudkou a katastrofální ztrátu mořského ledovce. Zpočátku jsme si mysleli, že je to porucha obrazu. Ale nemáme racionální vysvětlení. Hello 1 má vrtnou plošinu 20 kilometrů od okraje ledovce. Zkoušeli jsme je volat, ale všechny linky jsou hluché. Neprohlašoval snad profesor Archer, že když zmizí ledovcové moře, skolabuje celé Grónsko? Uvolní se tak biliony litrů chladné vody do oceánu. Ano, to by mohlo ocolit Atlantik natolik, že by to způsobilo zánik proudění golfského proudu. Pokud by se něco takového přihodilo, celá severní polokoule by se ponořila do nové éry celoročních mrazivých teplot, do nové doby ledové.
Co podnikneme? Pane ministře? Okamžitě kvůli tomu svolejte svůj tým. Kam jdete? Vysvětlím to panu premiérovi. Anito? Ano, pane. Sežeňte mi telefon na Toma Archera, je u svého otce. Chci ho mít tady. Saro! Saro, musíš ještě přidat. Proboha. Dělej, jeď! Musíme zmizet z ledovcového moře. Tak rak se na rychlejc nepojede. Nemůžete zacházet s lidmi, nejsme zločinci, sakra! Můžete se uklidnit. Další! Jak dlouho mě tu chcete držet? Až bude váš případ vyřešen, počkáte na deportaci do vaší vlasti. Může to trvat několik dní i týdnů. Týdnů? Zkontrolujte si seznam věcí, dole to podepište. To není moc dobrý start, madam. Další! Budete muset počkat jako všichni ostatní! Je v doklenské věznici, víc mi vaši lidé neřekli. Jacqueline Archerová. A-R-C-R-O-V-A. Dědo! Nenechte mě čekat! Dědo, to musíš vidět! Ekologická katastrofa kolem severního polárního kruhu v blízkosti Grónska. Různé ekologické agentury z celého světa hlásí, že začínají praskat tisíce kilometrů čtverečních ledovcového moře. Příčina není zatím známá, stejně tak jako oběti na životech v osídlených oblastech. Tam je taťka! O vývoji vás budeme pravidelně informovat. A v důsledku ekologické katastrofy jsou všechny důležité burzy po celém světě už třetí den... Jacqueline Archerová, musíte být schopni poskytnout nějaké informace. 3 miliony kilometrů čtverečních ledu se potopily do oceánu. Pokud ten led roztaje, předpokládáme globální vzestup mořských hladin o více než 7 metrů. To? 7 metrů? A nejde jen o nás. Pravděpodobně bude ohroženo počasí. Brzy začnou klesat teploty. To není možné. Kolik máme času? Vzhledem ke klimatické změně je moře mnohem teplejší, než bylo. Ledovec roztaje rychle, ovlivní golfský proud. Proč jste mě nevaroval? Profesor Tom Archer popsal tento scénář ve zprávě, kterou jsem vám poslal z Polární aliance. Víte, kolik ministerských zpráv dostanu každý den na stůl, Simone? Měl jste nás přece důrazně upozornit. Pane premiére, neměli jsme konkrétní důkaz. Centrála pro vládní komunikaci monitorovala situaci v Grónsku, ale my nevěděli... Dobře. Potřebujeme okamžitou odezvu od agentur. Evakuujte všechny rizikové oblasti. Zvedněte protipovodňové bariéry. Zavoláme do Bílého domu. Ano, ale chci schůzku s Kobrou za 20 minut v křížové zasedačce. Simone, musíte dohlédnout, aby si vaši lidi pospíšili. Sedněte si. Znám svá práva. Mám práva! Jste ilegální přistěhovalkyně. Nemáte práva. S
Steven Archer. Pane Archere, Simon Petersen, ministr životního prostředí. Mohu mluvit s Tomem? Není tady. Nutně ho potřebuji, nevíte, kde je. Pracuje v Arktidě. V Arktidě? Co tam pro boha dělá? Jeho manželka říkala něco o ropné plošině. No, kdyby se ozval, ať mi okamžitě zavolá, ano. A vy byly zprávy. Co se tam děje? Podrobnosti jsou ještě kusé. Přesně nevíme. Je u mne Tomova dcera, má hodně velké starosti. Přistěhová lidská policie zadržela její matku. Můžete pomoci? Omlouvám se, pane Archere, už musím jít. Milý, jdi se obléknout. My někam pojedeme? Najdeme tvou matku. Dědečku! Věnujte pozornost našim mimořádným zprávám. Monitorující stanice potvrzují, že arktické ledové moře se totálně mění. Bez toho se obejdeme. Tvůj otec je mnohem nápaditější, než si myslíš. V poslední době jsem ho tolik trápila. To prostě děti rodičům dělají. Je to tvůj úkol. A on to ví. Zatím, jo! Chyt se! Zkus zaseknout třepín! Zkouším to! Hoď! Tak zaber! Já to nezvládnu! Nezvládnu to! Klouže to! Klouže to! Potřebujete pomoc, madam? Určitě, kde jste se tu vzal? Kenji! Musíme se spojit s Kobrou.
co je to? Teplota v severním Skotsku je pod bodem mrazu. Chladné počasí ze severu se střetává s teplými proudy z jižní Evropy. Dostáváme zprávu o 4 tornádech mířících na Dorset, Hampshire a Surrey. Co je tohle? Je to nejchladnější počasí, jaké jsme v Británii měli. Golfský proud zaniká. Začalo to. Co si vzájemné představování nechat až na ranč? Jistě. Celý ten masiv se ve vteřině zřítí. Tyto snímky byly pořízeny našimi zpravodajskými týmy za posledních několik dní po zničení grónského ledovce. Jelikož se schéma drsného počasí šíří dál, jsou meteorologové znepokojeni tím, jak rychle se podmínky zhoršují. Mnozí jsou při dalších předpovědích v rozpacích. Snažíme se zjistit něco o rozpadu grónského ledovce. Mezinárodní záchranářské agentury spěchají do postižených oblastí, aby začali pátrat po těch, kteří přežili. Vědci se snaží vysvětlit tuto nečekanou a nezvratnou událost. Americká státní vědecká stanice. No, takže to dokázali. Zničili grónský ledovec. Ještě, že jste nás našli. Dnes ráno jsme zaznamenali tísňové volání ve vrtulníku.
Letěli jsme se podívat. Máte kliku. Děkujeme oběma. Já jsem Lemr, to je Kenji. Natáčíme tady dokument o polárních medvědech. Tom Archer, to je Sara Fitchová. Těší mě. Tom Archer, ano. Tom Archer. Tom Archer. Hele. Kometa ledové bouře. Četl jsem ji. To jste jediný. Mohl byste to podepsat, prosím. Bezva. To dám na eBay. Můžu se na to podívat? Mám něco, co vám pomůže. A kde to jsme? Odposlouchávací stanice americké armády. Zakonzervovaná po konci studené války. Hrozně to smrdí, ale pomáhá to. Tak jo. Helejte, potřebuju nutně navázat kontakt s Londýnem, říct jim, co se děje. Určitě, pomůžeme vám. CIA tu nechala vybavení, když to opouštěli. Je tu satelit. Špionský satelit se ozve každých pár hodin. Kenji si poradí se vším. Umí z toho vymáčknout přijatelný signál. Tady. Díky. Zvedání mořské hladiny dosáhlo Heridy, ostrovy Viking a Fire. Je to víc než 5 metrů. V Kanadě a ve Skandinávii probíhají stejné katastrofické jevy. Současnou rychlostí to dorazí na severní pobřeží za 2 hodiny. Teprve jsme začali evakuovat lidi do vyšších poloh. Jak dostaneme všechny ty lidi z pobřeží? Haló? Simone, slyšíš mě? Tome, díky bohu. Simone, nemám čas na detaily, nevím, jak dlouho udržím spojení. Nastaly změny počasí. Padají kroupy velikosti kriketových míčků a valící se voda se nedá zastavit. Poslyš. To je jen začátek. Pro některé země je už příliš pozdě. Vzedmutí moře už devastovalo Norsko, Švédsko a... Island. Británie následuje. Po potopě klesnou teploty v celé severní hemisféře na minus 40. Možná i hůř. Při těchto teplotách zamrzne voda a Velká Británie se promění v arktickou pustinu. Nic nepřežije, Simone. Co máme dělat? Jděte na jih! Daleko na jih! Simone, musíš evakuovat celou britskou populaci. Jen tak mají naději přežít. Ať všichni odejdou, a to okamžitě. Zavolej otci, Tome. Rodina se o tebe bojí. Hodně štěstí. Pane, mohu promluvit. Chcete říct, že máme evakuovat 70 milionů lidí? To je vyloučeno. Pane premiére, nemáme na vybranou. Počasí se mění rychleji, než nás mohlo napadnout. Vodní proudy rychle zamrznou a pokryjí zemi tlustým povrchem ledu. V dohledné době nelze předpokládat jakékoliv zvýšení teploty. Nerozumím. Poslední doba ledová trvala 10 000 let. Tahle teprve začíná. Proboha, to je blizzard. Ještě nikdy jsem neviděla sníh. Od teďka bude mnohem větší zima, mili. Dědo, to je ono? Dámy a pánové, přátelé, čelíme velmi obtížné a těžko řešitelné situaci.
Naše jediná naděje na to, aby náš národ přežil, spočívá v bezprecedentním kroku. Evakuace každého muže, ženy, dítěte z této země. Exodus na jich musí začít okamžitě. Udržuj to, dokud se nespojím s rodinou, Kenji. Pospěš si, Tome. Ztrácí se signál, chvíli potrvá, než dojde ke spojení. Co je? Co se děje? Co bude? Nemačkejte se! Nestrkej do mě! Pospěšte se! Teď už jdu! Nechte projít tu zadu! Slyšíte, nechte... Není ti nic? Honem, honem. Zůstaň tady! Zůstaň tady, ano? Prosím, musíte mi pomoct! Provádíme evakuaci! Mám tam matku, Jacqueline Archovou, musím ji najít! Prosím! Dobře, prosím. Dobře, nově příchozí jsou tady. Najděte její formulář, řeknu vám, ve kterém je bloku. Těmito dveřmi. Nejsou tam jména, jen čísla. Nejsou tam jména, jen čísla. Pomoc! Nejsou tam jména! Začni tam, já začnu tady. To je mamky mobil! Haló? Jacqueline? Proboha, tati! Milý! Tati! Drahoušku, nemáš tušení, jak rád tě slyším. Jsi v pořádku? Slyšíš mě? Tati! Tati, neslyším tě, tati! Musíme vás dostat... Kde teď jsi? Mamka je v přistěhovaleckém vězeňském centru v Docklandu. Co? Proč, proboha? Měla něco s pasem. Jsem tady s dědou, pokoušíme se jí dostat ven. Vy jste ještě v Londýně? Kriste, pane milý, poslyš, za žádnou cenu nechoďte ven. Najděte mamku a zůstaňte uvnitř v budově. Tati, já tě neslyším. Zůstaňte v té budově. Ale... Hlavně tam zůstaňte, prosím. Přijdu pro vás. Ano? Ale... Tati! Tati! Neslyším tě! Přijdu tam pro vás. Mili! Mili! Dá se signál obnovit? Asi ne. Vypadlo to. No. To byl táta. Je v pořádku. Říkal jsem ti to. Jo. Blok 1. Jednotka D7. Pojď, jdeme hledat mámu. Dobře. Proboha. Můj bože. Pojď, dědečku. Nejnovější zprávy z Velké Británie. Evakuace byla vážně narušena zhoršenými teplotními podmínkami, neboť teploty na severní polokouli nadále prudce klesají. Nastává největší migrace v historii. Mimořádné zprávy. Britská vláda nařizuje masovou evakuaci celé populace. Čísla nahlášených pohřešovaných stoupají. Jelikož jsou velké části země odříznuty, zvyšují se obavy, že většina populace je uvězněna. Osud těchto lidí je neznámý, ale jisté je, že svět čelí katastrofě nebývalého rozměru. Kruci! Co se děje? Varoval si je, co se blíží. Mluvil jsem s nimi, ale pak jsme ztratili spojení. Obnovit to můžeme až tak za 2 hodiny. Plus minus. 2 hodiny. Musím se dostat ke své rodině. Kde je sakra bod 1? Pusťte mě! Držte mě, milí! Pusťte mě! Mili? Rafaeli? Mili, vstaň! Jsi v pořádku? Rafaeli! Musíme najít mamku! Mili! Stevene! Rafaeli, díky bohu! Zkusíme najít mamku! Je v D7! Ne, ne, odvedli k pohovoru! Kam? Tudy! Moc rád tě vidím, Rafaeli. Stevene,
Taky tě rád vidím. Ty víš, kde je mamka? Myslím, že jo. Tudy, za mnou. Velké palivové nádrže, ale nezaručuju, že se s tím dostanete do Londýna. Jestli to máte v úmyslu. Jsem kvalifikovaná pilotka. Kvalifikovaný cvok, když to zkusíte. Zachránil mi život. Dvakrát. Vděčím mu za to. Tvoje volba, sestro. Když zůstaneme tady, zemřeme. Možná. Možná ne. Jak to myslíte, jestli vzlétnu, nepoletíte s námi? Tohle místo je odjakživa můj život. Žiju tady. Je to můj domov. Tak proč bych odjížděl? Stejně, kdybych odešel, neuměl bych si představit lepší místo. Jen já, Kenji a medvědi. Vrátíte se pro nás? Platí. Jo. Co tady děláte? To byl dědův nápad, že tě dostaneme z vězení. Co se děje? Co je to za počasí? Taťkovi předpovědi se naplnily. Ledovec se rozpadl a bude čím dál větší zima. Tom byl na ledovci. Tom byl na ledovci! Je v pohodě, mluvila jsem s ním, je v pohodě. Ale musíme pryč. Je v bezpečí? Ano. Dobře. Pojďte, musíme jít. Dobře. Jdeme! Arktické podmínky si vynutily uzavření všech letišť a znemožnily start letadel. Proces evakuace dosáhl vrcholu. Dopravní infrastruktura je na pokraji kolapsu. Vzhledem k přerušeným linkám se zdá, že není cesty pro ty, kteří uvízli v Británii. Vláda slibuje, že tam nikdo nezůstane, ale vzhledem k tomu, že se počasí zhoršuje, zdá se, že se každý musí postarat sám o sebe. Vyhledejte nás, až bude po všem. Víte, kde jsme. Díky, Lemrem. Děkuju. Děkuju. Klídek, krásko. Je to dlouhá cesta. Připraven? Vždy připraven. Krásko. Jdeme na to. Thank you.
Ještě jednou zkusím vysílačku. Dobře. To je Tom Archer. Napojil se na nouzovou frekvenci. Tome? Simone! Tome! Simone, slyšíš mě? Simone, musíš mi pomoct! Právě jsme opustili Grónsko, míříme do Londýna. Ne, Tome. Kamkoliv, ale sem. Ne. Všechna letiště jsou uzavřena. V Londýně nic není. S Londýnem je konec, Tome. Musíš letět na jih, jak jsi říkal. Poslyš, Jack Lynn je v Docklandském vězeňském centru. Táta a Milly šli hledat. Tome, premiér tě poslechl. Celá země je evakuována. Když bude počasí tak pokračovat, bude celé město pod sněhem a ledem dřív, než dorazíte. Nic tady nenajdete. Simone, můžeš mi poslat přesné souřadnice vězeňského centra? Ovšem. Zlom vás, Tome. Kabáty! Mami! Díky. Co to bylo? Pojďte, musíme pryč! Tady není bezpečno. Je tady zadní východ. Přivedli nás dopravním prostorem. Tudy! Co se děje? To je určitě další příval. Pozor! Rychle! Jsi v pohodě? Jo. Je mi fajn. Tady už nemáme co dělat, pane premiére. Musíme přenechat velení místním úřadům a vyhlásit stané právo. Venku je minus 30 stupňů a teplota stále klesá. Pokud hned nezmizíme, helikoptéry v té zimě nevzlétnou. Myslíte, že nám odpustí? Myslím, že teď nikdo nemyslí na výčitky, pane. Jen na přežití. Hodně štěstí, pane. Měl byste jít, helikoptéra nepočká. Vy nepoletíte? 40 milionů lidí si zaslouží, aby s nimi někdo hrál až do konce. Mám přítele, nesmím ho zklamat podruhé. Okamžitě se dostavte k nejbližšímu evakuačnímu místu. Zablokované. Zkus to tady. Pozor, koukej pod nohy. Opatrně. Milly.
Zakopán. Je to zmrzlé. Tudy se ven nedostaneme. Zkusíme to radši z vyšších pater. Koukněte se. Na druhé straně budovy je východ na schody. Zkusíme vyjít tunelem. Ale to je moc nebezpečné. Je to dopravní prostor, ne? Na co narážíš? Co zkusit autobusy? Výborně, milý. Rafaeli, uhni. Tak teď pozor. Rafaeli, pomoz mi, zkus to vzadu. Se zastavila. Tome, došlo nám palivo. Dobře, připoutej se. Přistaneme. To je ono. Tento národ má dlouhou a slavnou minulost. Jsme pyšní na to, kdo jsme, a na naši schopnost přijímat všechny výzvy. Přežili jsme války, revoluce, invaze nepřátelských národů. A moji spoluobčané, jsem si jist, že přežijeme i tohle. Hodně štěstí. A Bůh vám žehnej. Tome, nevím, jestli mne slyšíš. Ale právě jsme skončili. Velká Británie přestala existovat. Tome! Musíme se dostat pryč. Jdem. Dobrý. Zvládla jsi to. Neuvěřitelný. To by měla být Anglie. Ale vypadá jako Arktida. Taková syna. Navigace se rozbila. Jak bez ní najdu svou rodinu? Dochází nám kyslík. Jako broukům ve sklenici.
Není tě nic, dědečku. Dědo, dědo. Dědo, co pak? Co je ti? Obávám se, že nic. Už to lepší nebude. Dědečku. Nic mi není. Ve Staroušově je ještě dost života. Tohle není obyčejná značka. To visí nad dálnicemi. Máme pod nohama 10 metrů sněhu. Bez navigace svou rodinu nenajdu. Tak pojď. Musíme jít pořád dál. Zrozpálené pánve do mrazáku. Stevene, jak je ti? Jde to, díky. Cítíš se dobře? Ano. A co ostatní? Zatím to zvládaj. Můžeš jít dál? No jistě, všem, že můžu. Tak jo. Radši už. Ano. Půjdeme. Další autobus nemůže být daleko. Lezu. Milly, ne. Milly, počkej. Stůj. Milly! Jack Lynn, Steve, nepomozte. Milly! Milly! Tak hoši, zatlačte, opřete se do toho, dělejte! Zaberte, zatlačte! Haló! Haló! Tady! Co tu děláte? Musíme do východního Londýna. Je zákaz vycházení, musíte se vrátit domů. Mám rodinu v Docklandu, musíme se dostat k ním. Londýn je uzavřený, je příliš nebezpečný. Ozbrojené gengy berou, na co přijdou. Musím najít svou rodinu. Ne, půjdete s námi, kvůli bezpečí. Díky, ale nechceme. Tome, ne! Stůjte! Řekl jsem, Londýn je uzavřený. Nebláznit. Tohle je Anglie. Byla. Tamhle jsou dočasná kasárna. Seržant Doyle vás doprovodí. Drahoušku, slyšíš mě? Zvednout. Nic to není, zlatičko. Neboj se. Máme tě. Máme tě. Máme tě.
Proboha. Je to síla. Takhle to je po celé zemi. Jsou jich miliony. Všichni čekají na evakuaci. A není možné je pustit? Jsme stejně otrávení jako oni. Tak tady jsou všechny zásoby. Leží tady a čekají, až přijdeme. Hned odložte zbraně! Jo? Kdo říká? Co jako? Ty tady teď vládneš? Něco ti řeknu. Dáš nám, co potřebujem, a my vypadnem. Moji lidé mají přednost! Tak jo, kluci, klídek, klídek, klídek. Co když si o tom v klidu popovídáme? Veleďte, co ten vojáček upustil. Špičkovou navigaci. Přesně, co potřebujeme. Dej mi to puso. Ne. Ne. Dej mi to. Tome. Ne, nedělej to. Nedělej to, Tome. Zabiju tě. Vypadni. Vypadni. Vypadni! Tak jo, kluci, jdeme pryč. Zatím. Jste v pořádku? Zhluboka dýchejte. Ano, ano, jo. Díky. Hele, vezměte si to. Kdybyste v Londýně někoho našli, hodí se to. Děkuju. Pozor, opatrně. Hlavně dávejte bacha, klouže to tady. Není ti nic? Moje ruka. Proboha. Podívám se ti na to. Můžeš to mít vymknuté. Víš, taťka mluvíval o zimě, jak to bývalo dřív, před klimatickou změnou, bílé Vánoce a tak. Kdy jsi mi dal hračku? Sněhovou kouli. Znáš to? Skleněnou kouli. Zatřeseš s tím a uvnitř padá sníh. Představovala jsem si, jaké by to bylo, kdybych tam byla. No, teď už to vím. U nás doma, když bylo hrozné vedro, rostliny uschly, nebyla voda. Vedrem se ani nedalo dýchat. Myslel jsem, že horší už to být nemůže. Tohle je horší. Jo. Půjdeme dál? Ano. Thank you.
Tamhle jsou dveře. Myslím, že už tam skoro jsem. Pojďte. Zkus tohle. Pro boha. Ten led je v pohybu. Obrovský tlak na ten barák se pořád zvyšuje. Dřív nebo později to... Na to nemyslí. Jen na to, jak se odsud dostaneme. Ani se to nehne. Je to zablokované. Musí existovat cesta ven. Hebe! Pohni se! Pohni se! Počkej! No tak! Počkej. No tak! No tak! No tak! Pohni se! Přestaň! Najdeme cestu ven. Myslíš to vážně? Otec říkal, že pošle pomoc. Ví, kde jsme. Někdo přijde. Víš, co jsem mu říkával, když byl malý a smutný? Co? Nesmíš se dát, synku. Vážně. A tohle mu vždycky pomohlo? Ani ne. Když mu bylo jako tobě, smáli jsme se. Přesně takhle. Milý, pojď. Musíme jít. Jo. Stárnu. Nesmíš být na sebe tak přísný. Nejsi starý. Aha, kež bys měla pravdu.
Je to tu zamrzlé. Vikýř. Nouzový vikýř ve střeše. Nedosáhnu tam. Jo, pomoz mi. Dávej pozor. Vysadíš mě? Díky. Je tady pevný led, asi 6 metrů nad šachtou. Do háje. Pozor na hlavu. Co budeme dělat? Rafaeli, pomoz mi dolů. Dolů? Buďte opatrný. Jen mi pomoz. Vezmi si baterku. Díky. Posviť sem. Jestli jsou ty trubky napojený na plynový kotel, možná se nám podaří vystřelit výtah ze šachty jako zátku z láhve. A vyšplhat ven? A pak vyšplhat ven. Šílenství. Ano. Jdeme do toho? Aspoň je to ještě k něčemu. Myslím, že jsem na chvíli ztrácel naději. Chápu tě. Promiň. Chceš být s nimi, chápu to. Ale zatím to není možné. Víš, někdy se nesmíš dát. Co? Můj otec, když bylo zlé, říkal... Nesmíme se dát. Musíš věřit, že to zvládnou, Tome. Těžká představa. Určitě jich jsou miliony, co to nezvládli. Proč by má rodina měla? No, jestli jsou aspoň trochu jako ty, tak... Ukáž, podívám se ti na to. Oh, no tak, ne, já budu pravdu. Opatrný. To je dobrý. Neboj se. Ach, můj bože. Promiň. Co se stane? Co bude se světem? S námi, se všemi. Ti, co dorazili dost daleko na jih, mají šanci. Ale pokud se nepoučíme z vlastních chyb, není jisté na jak dlouho. Musíme dostat co nejdál od výtahové šachty. Přijdeme za vámi. Opatrně. Tak jdeme. Připraven? Dobře.
tady moc vlhko. To nechytne. Rafe, co kdybys to nechal na mě? Ne, pane Archere. To je v pořádku. Žil jsem šťastně. Oba víme, že let srovná tuhle budovu se zemí. A spoléhám na tebe, že je odsud dostaneš. Uděláš to pro mě, prosím. Tak ti za nimi. Prosím ti. Chtěl, abych tam zůstal. Proboha. Ne, ne, musíme ho zastavit. Dědečku, Milly. Dědečku, ne. Milly. Musíme ho zastavit. Myslí, Archere, myslí. Dědečku, ne, Milly, ne. Ne, musíme ho zastavit. Dědečku, musíme ho zastavit. Tome. Proboha. Tady někde dole je Westminsterský most. Britský parlament.
Všechno je pryč. Vím, že bych to neměla říkat, ale je to krásné. Takže Dokland je směrem na východ, 6 kilometrů. Jdeme. Chtěl jsem ho zastavit. Já vím. Musíme pokračovat. Kvůli dědečkovi a taťkovi to nesmíme vzdát. Jo. Mám tě ráda. Já tebe taky. Jdeme. Přesto se nikdy nedostanem. Tady je někde tunel. Co? Když najdeme tunel Limehouse, možná se dostaneme dolů. Dobře. Pojď. Utíkej. Sáro, utíkej! Nezastavuj se! Proboha! Dělej! Rychle! Dělej! Sakra! Pojďte sebou, chyťte je! Budeme mít. Já vás dostanu, vy parkanti. Sundej ten batoh. Prohledejte je. Baterky. Posvítíme si na ty jejich věci. No bez. To je nápad. Prohledejte auta! Vylezte! Vylezte, ať jste kde jste. Zatím autobuse! Dostaňte je! Ah!
Potřebuju tu GPS-ku od toho vojáka. Pod tím ledem je jídlo, zásoby a cennosti. Potřebuju něco, abych to našel. Prosím, bez toho nikdy nenajdu svou rodinu. Dobře. Bude stačit, když tě zabijeme, pak si stejně vezme. Nestřílejte na mě! Sáro, mám tu signál. Jsme od nich půl míle daleko. To je dobře. Co je ti? Ten poslední mě dostal. Ukaž mi to. Proboha. Je mi to líto. Ukaž mi to. Neboj, to bude dobrý. Sedni si. Sedni si. Sedni si, Sáro. No tak sedni si. Sedni si. Pevně si to drž. Drž si to pevně. Jen si to drž. Je to jenom škrábnutí. Jsi statečná. Dorazili jsme až tak daleko. Promiň mi to. Proč? Proč se mi omlouváš? Měla jsem tě poslechnout. Proč jsi mě neposlouchala? Nikdo mě neposlouchá. To je v pořádku. Bude to dobrý. Neboj se. Jsi tak blízko. Teď už je najdeš. Celý zasypaný sněhem. Je to jako zlý sen. Jak nás v tomhle může někdo najít? Musíme se dostat pryč z toho baráku, než ho pohodí led. Pojďte! Tudy se dostaneme do bezpečí. Je to jako sjezdovka. To nezvládneme.
myslíš? Všechno je v pohybu. Všichni se zabijeme. Jen tak se dostaneme dolů. Ale to nepůjde. Tamhle někdo přichází. Jste v pořádku, paní Archerová? Tati. Milý. Milý. Zmeškal jsem tvé narozeniny. Děda mi moc chybí. Mně taky, holčičko. Víš, že nám zachránil život?
nebýt jeho, nebyla bych tady. Nikdo z nás by tady nebyl. Obětoval se. Takový on prostě byl. Jsem rád, že to tak vidíš. Asi se zkrátka nesmíme dát. Podívejte! Co to všechno začalo? Jsme neviděli ptáky. Co to znamená? Znamená to, že jdeme správným směrem. Pojďte. Se svou znovu nalezenou rodinou jsme mířili na jih. Věděl jsem, že cesta bude dlouhá a těžká, ale jelikož jsme šli za sluncem, každý nový den bylo naše přežití pravděpodobnější. Lidstvo dostalo druhou šanci. Tentokrát to musí být jiné. Vždycky jsme věděli, že když se budeme starat o planetu, bude se i ona starat o nás. Možná, že teď už to tak bude.